Přátelé, zdravím vás a vítám vás u dalšího Let's Play videa ze hry Big Game Hunter, kterou jsme si rozjeli v minulém díle. Tohle to už je druhý díl. Jestli si vzpomínáte, tak minule jsem vám tady předváděl názornou ukázku toho, jak by se to správně dělat nemělo, protože, jak si určitě dobře vzpomínáte, tak mě ta zvěř vždycky zpozorovala a utekla dřív, než jsem s něho něco udělal. Každopádně, já se pustím se tadyhle do té části, kterou jsme si tady minule rozjeli. Jak vidíte, mám tady pořád jenom toho jednoho jelena zastřeleného, takže jsme splnili akorát jeden úkol. Já si myslím, že pro účely toho natáčení bude nejlepší, když do každého videa dám něco trošku jiného. Ty ostatní podobné úkoly já si pak projedu v klidu někde mimo natáčení, ať se nám potom postupně otevřou další nové lokace. Tady jste tady vlastně mohli vidět, že tam jsou ty čtyři hlavní velké lokace, takže já teďka asi do tohoto videa zkusím šoupnout teďka něco jiného, takže zkusím třeba hon na divočáka, co je na to. Jinak musíme si tady pohlídat, aby jsme tady měli dostatek nábojů. Asi teda pravděpodobně, jestli jsem dobře pochopil to, co tady po mně se chce. Vidíte, že nějaký kredity už nám naskočily po tom našem posledním lovu. Takže mám 6299. Já to nebudu takhle dlouho dovolil protahovat. Já pustím se rovnou na toho divočáka, který na nás tady bude někde čekat. Takže máme to tady čas v 11 hodin v poledne, konec 15 hodin. No a uvidíme, jak nám to tady bude. Nastavíme si těch 11. Potvrdíme. No to je krásný. Krásný kanec. Krásný kňour. A teď mi teda není úplně zase jasný, teda jak to tady mám všechno absolvovat. A pak to tady vypadá. Koukneme do naší GPSky. Páni, tady se to zase... Tady se nám to zase přeznačkovalo všechno. Víte, teda ta mapa je opravdu velká. Aha. A my se teďka nacházíme v této lokaci a kňouři ty budou asi tady v tomhletom místě. Takže my si tady označíme tenhle strom, ale jak koukám, tak nám vane vítr zrovna tak, že my přijdeme ze strany, kdyby nás ucejtí. Takže já si tady, jak ono se to dělalo? To se dělalo, jo. Y a přidáme si nějako ty waypointy, nebo waypointy. Ale takhle já když to dělám, tak se mě to potom přehazuje, že jo, to je jasný. Já bych potřeboval... Aha. Jo, to je legenda. Já myslím, že se tady nedá přímo vytyčit nějaká trasa, ale tak ne. Tak si dáme cestu teďka tadyhle do lesa, protože to potřebujeme nějakou obejít. Tak. Ty kňouři budou někde tadyhle po pravé straně. Ne, po levé straně. Ach, tak se nám to tady... Oni jsou ze všech stran, pozor na to. Musíme na ně opatrně, protože jak jste viděli v tom minulém videu, tak tam jsem teda... Tam jsem neměl moc šanci, tam... Pořád mi utíkali, no, nakonec jsem toho jednoho jelena teda skolil, ale dalo mi to teda hodně zabrat. Tahle ta hra není o žádným zběsilým běhání a střílení. Tady opravdu si musíte dobře promyslet, kudy půjdete k tomu vašemu cíli, abyste... Hele, ale... možná bych to tady mohl nějako dát. My se teď nacházíme... Aha, tady. Takže já si to dám tady, k tomu stromu, k tomu posedu na stromě. A zkusím se tam nějako přikrást. Tyjo, a tady je nějaký vlk.
jo, a ani si mě nevšimne. Tyjo, už zdrhá. Každopádně vlky ty teďka necháme, protože za úkol máme tady skolit nějakýho kňoura pořádného. Tak uvidíme, jestli se nám to povede hnedka na poprvý, protože tam evidentně se jeden zrovna unapajedla u vody se to pije, tak bychom to mohli dát, tam pěkně chrochtá. Kňour jeden. Já než se doplazím k tomu posedu, tak on zdrhne, to je jasný. Respektive se napije a opak půjde pryč. Těch míst prostě, kde se ty zvířata zdržou, ať jsou to jeleni nebo tyhle ty kňouři, tak těch tady je samozřejmě několik na té lokaci a oni to samozřejmě střídají, takže pokud se vám to nepovede, tak pak je musíte hledat a často na těch obvyklých místech nejsou, protože ty zvířata samozřejmě ty lokace nebo ty místa, kam chodí pít nebo jíst, tak střídají, protože to by pak byly snadno zranitelný. No, těžko říct, jestli je tohleto kňoura nebo bachyněn, já nevím, protože tamhle ale ten má takový kli, tak si označíme tohle. Čeká, to musím udělat vlastně F-kem, jo, tak. No a zkusíme si ho pěkně trefit. Musíme to do hlavy, je, no tak to ne. Čekáme, až někde zastaví. Úplně není jasný, jak to mám střelit. Tak, to bylo téměř do mozku, tyjo. Ten by měl... Hit the spine. You're either very lucky or an excellent shooter. Maybe both. Excellent shoot, no jo, výborná rána. To má pravdu, jsem ho trefil rovnou do hlavy. Takže tady ho ani nemusíme stopovat, protože víme, že jsme ho střelili rovnou na místě, spadnul. Bylo hnedka do hlavy. Takový headshot. Každopádně chudák, ten druhý kňour utek. Druhý kňour utek a já tady zas masakruju zvířátka, ach jo. No má pěknou srst. To s tím se Kaudron teda popasoval taky docela dobře, protože ty zvířata vypadají krásně osrstěně. Jsou to žádný otexturovaný ty, ale mají krásnou srst. To je dobře. Takže první úlovek, poved se nám. Takže to se zdá, že se nám to nádherně povedlo. Takže já myslím, že do tohoto videa si dáme několik těch lovů, ale na různý zvířata, ať to není pořád dokola to stejný, samozřejmě. A i taky ty videa mají trošku smysl, že jo, to je jasný. Takže tohle to se nám povedlo. Zdá se. A kňor už je odfajfkovaný, že to máme splněno. Tady teďka nevím úplně, nejsem si jistý, co znamenají tyhle ty značky. Tohleto, já si to otevřu. Open hunt, jasný. Jo, prohledej a ulov. Jo, a tamty? Tyhlecty to je co? To je... Jo, jasně. Aha, tady mám přímo podrobnosti k tomu úkolu. Ze 70 jardů ho mám ulovit. A měl jsem ho ulovit dva? Dva jsem měl ulovit. Jo, tak to je vlastně ten druhý pak tam... Jo, jasně, chápu. Jo, tady to taky bude, ne? Ne, tady je dokonce ulov jednoho, což se nám povedlo. Takže není úplně každý ten úkol stejný, já jsem myslel, že to jsou víceméně stejný úkoly, ale není to stejný, protože tady mám ulovit dva. To asi nebude úplně nejjednodušší. A tady máme... Jo, ulov jednoho plus 450. Tady teda,
Tady nejsem úplně si jistý, já říkám tu angličtinu, neovládám, takže to asi nebude úplně to pravý, ale třeba na to přijdu. No, takže ty úkoly se nám trošku lišej, to je dobře. Jo, takže tohle je klasický jednoduchý úkol. Ulovit jelena a tohleto teda prohledej a ulov. A to zkusím. 7 hodin ráno. Dáme enter. A uvidíme, co nás tady čeká. No, vidíte, že se nám změnilo krásně to období, ve kterém teďka jsme. Nějaký ráno, nebo svítání, nebo jestli to bylo 7 hodin večer, to jsem teďka asi nebyl úplně jistý. Každopádně tady máme províst nějak to tady prohledat a ulovit, ale nejsem si úplně jistý, co mám ulovit teda. To tam nebylo řečený. Otevřeme si mapku. Aha, takže tohleto je lov víceméně na cokoliv. Můžeme tady ulovit jelena, nebo můžeme ulovit medvěda, anebo toho kance, no. Tak uvidíme. Tak, my se teď nacházíme tady, sem chodí ty kňouři, ale to už je poměrně pozdě na tohleto, nebo spíš ještě brzo. Budeme muset je najít. Na nějaké pastvině někde. Ten by mohl přijít na tuhle tu pastvinu. Takže bych mohl to tady někde průbnout. Tak, já si označím tenhle ten strom, protože co se tak koukám, tak oni půjdou pomalu na pastu. Takhle ráno. Takže půjdeme na čekanou, stejně jako na divočáka, jak se chodí. Tak půjdeme pěkně na čekanou, ale tady bych nerad se utopil v nějaké bažině. Radši to obejdu. A tam něco je. Ale já bych si docela rád užil tu čekanou, že bych si tady na něj počkal. Já musím kouknout zase do mapy. Nejsem si teďka úplně jistý. Aha, to je tadyhle. To je tady po levé straně od toho posedu. No, tak uvidíme, jestli sem nějaký přijde, teda jestli nepřijde, jako mě naštve. Ale jsem doufám na správné pozici, kurník. Já se musím. Já musím koukat tadyhle do toho, na tu levou stranu. A měl bych tam někde tamhle. By se někde měli pohybovat. Jenomže tady zatím žádnej není. Možná by se to chtělo přesunout trošku blíž, co myslíte? Asi. No jo, tyhle, ten vítr nám tady vane, ale tak, že by mě stejně mohli ucejtit. Já se zkusím přesunout tady na ten posed. Akorát, že půjdu teďka zrovna přes to jejich místo, kam se chodí nakrmit. Ale žádnej tady není, tak. Aha, a. To je blbý, protože zrovna se tam něco blíží a.
Řekl bych, že jdou. Ano, už je slyším chrochtat. Vítr vane dobrý, relativně. Hele, tady je. Kňour jeden. Já si ho označím. Neoznačím. Je moc daleko. Tak co, nepůjde sem blíž trošku? Tady se to začíná hemžit. Aha, tamhle je další. A další dva. No panečku, tady to žije. Pomalinku se blížej. Tady je jeden. Váha 750 až 800 liber. Za toho bych měl 179. Changes in the wind direction can ruin your hunt if you're not paying attention and staying downwind from your quarry. Chtělo by to nějaký pořádný kus, který bysme nechal ulovit a tam jsem přišel jenom tenhle jeden. Jak se pomalu scházejí tady na to místo. Ale ten je hodně nedůvěřivý. On mě vidí, tyjo. Hele, on mě viděl normálně na posledu. A už zdrá, no jo, tyjo. Já jsem měl radši střelit a bylo by to. A ten už jde. Ten mě nevidí, ten je dobrý. O, ten je malej. O, nechám. Je, oni zdrhli. Ach, je. To nebude jen tak ulovit tady nějakýho kňoura. Nejsem si úplně jistý, jestli stojí za to tady na těch posedech, protože tady jsem víceméně uvázaný na jedno místo. Tam někde vzadu jsou. A já zkusím slíct dolů a uvidíme. Ježišmarja, tady běhá vlk, tyjo. No, 550, 600 liber. A jenom 150 odměna. Tak, jsme si ho označili. On by mě mohl vidět, to je... Bych se mu potřeboval dostat dozad. Ať si tam chrochtá. Zkusím se tadyhle přikrást. Trošku blíž. Na kraj lesa. O, pořád dost daleko. Kdyby mě neviděl, to bych se divil. A už nevidí.
Neměl bych váhat a radši ho střelit. Headshots are risky business. Shot to the vital organs of the body is always a safe. Jak se ta kulka? Jo, kam až by... Ty mere, tak ten zdrhá. Ten ho chudáka zmrzačil. Jo, jak se ta kulka odrazila od té čelisti a vylítla ven, tyjo. To snad ne... To snad není možný. Já ho vystopuju. Že by nepadnul. No, tyjo, vystopovat naši kořist, to není teda jen tak. Tak tady běž. Ten teda doběh hodně daleko. To teda, chudák, než vykrvácel. Já jsem takovej tyran, tyjo. Ach jo. A jo, on je až tady, tyjo. No jo, promiň. Aha. Tady žádná ta odměna, minus 75 kreditů. Co pak jsem, že by to, že, to mě nenapadlo, že by to bylo nějak... Že by to bylo nějak ten lov omezený třeba váhou těch zvířat. Abych nelovil nějaký... Mladý jedince. Watch the wind. You don't want to be caught flat-footed if you're suddenly upwind of the animals. Tak, kam pak se teďka přesunem teda? Těžko říct. Mohl nějak nasměrovat sem. A ještě nevím teda, no. A zkusíme to a uvidíme. Tam se dostaneme. Nejsem si jistý teda, čím tuhle tu misi splním. To... Zatím vypadá, že tady můžu pobíhat asi do nekonečna a... Tam něco je, ale nejsem si jistý, co. To jsou nějaký jelení. Ty bílo-ocasí. To by byla náhoda, kdyby mě zrovna neviděli, tady, jak se tady plížím, tyjo. Posleduje to ještě daleko. Tohle to opravdu není vůbec snadná hra. Tady teda člověk musí být, no, a už jsou v tahu. Kdyby aspoň
Kdyby aspoň člověk zastavil a nehejbal se, tak by ho mohli, ignorovat. Víte, jak mají zvednutý ocásky? Dávají výhružně najevo nebo to, že je blíží nějaký nebezpečí a ještě si u toho tak dupaj. To je zajímavý. Ale tenhle ten jelen, teda ten by se hodil. To jak se volíznu, jak se volíze, no tohle je opravdu hezky odpozorovaný. Oni mě sice vidějí, ale nejsou si jistý, co jsem za časy, protože... Takhle na dálku ho trefit, to asi... Třeba bych se přiblížit blíž, jenomže... Oni na mě koukají pořád. A když se hnu, tak zdrhne, to je jasný. Hned mě zmerčil. A už zdrhaj. Tak nic, tohle to se nepovedlo. Dneska k večeři bude asi jenom ten malej kňour. Tak co dál, tyjo, tak musíme tady, no, plus 40%. Ještě nevím úplně, nejsem si jistý, co ty procenta znamenají. A pak je tohle styl tady. Tam jsem asi střelil nějakou trofej, to vypadá. No, každopádně to vypadá, že... buď tady čekat, anebo se přesunout zase někam jinam. A pak nám fouká vítr. Jsme to nějak zvládli se přesunout tamhle. A to je dneska teda. Přebijem, ty mere. Se zkusím nějak tajně přikrást. Tady k té pastvině. Kouknem do mapy. To jsem skoro... Já jsem tadyhle. Jo. To je ještě kus cesty. Nejsem si jistý kvalitou těch videí, protože jak jsem koukal, tak jsem nahrával minule hodinu a 20 minut zhruba. Což zhruba odpovídá těm videům Chasera, ale... Ku podivu, i když jsem to točil ve stejné kvalitě, tak to bylo třikrát tak větší, ten výsledný soubor, tak si nejsem úplně jistý, jak ty videa točit, aby to... Videa točit tak nějak, aby... Aby to bylo hezký na tom videu, ale zároveň, aby... Aby to nebylo moc velký pro to nahrávání, protože to je to předchozí video... To mělo 15 giga, to jako nahrávat, to asi... to by asi dalo docela fušku s tím mým internetem. Každopádně... to... Se nějak pokusím ty videa nějak oškubat trošku nějakým programu. Trošku je přerendrovat, ať nemají takovou velkou velikost, protože to je úplně jako šílený, jo. To je 15 giga, tyjo, na hodinu a půl. A nevím, čím to je, protože... Protože ty videa z Chasera takhle velký nebyly, ty měly tak 5 giga akorát. Tak. Je tu něco? Hele, ty odpočívaj. No, každopádně, jestli tady je teda asi nějak rozlišuje, jaký zvířata zastřelím. Tohle to jsou laně, ty přece nebudu zabíjet, to je blbost.
Když tohle to vypadá na nějakého mladého samce. Nejsem si úplně jistý, co znamená to vlevo 2, vpravo 1. Tak říkám, angličtina je pro mě katastrofa. Tady asi to nechám být, tady bych si akorát zase způsobil nějaký srážky bodový. Tak to radši nebudu riskovat. A zkusím se přesunout zase na ty divočáky. já si říkám, já si s tou hrou furt učím, no já nejsem si jistý teda, co bych mohl nějak zastřelit, aniž bych někomu nebo si sobě srazil nějaký ty body, protože tam fakt u toho divočáka se mně zdálo, že tam mě to srazilo nějaký ty kredity. Každopádně to vypadá, že tady ty, co tady leželi, tak právě odešli. Aha. Tak je budeme asi stopovat. To vypadá náročně tohleto. Aha, oni odcházejí asi na pastu, tak jak jsem říkal, že ty zvířata se tady pohybujou opravdu podle stejně jako v reálu. Se jim zkusím takhle vpadnout dozad. Aha, tady jsou vidět ty stopy, jo. To je nějaký mladý samec se dvouma samicema. Já nevím teda, jestli ho mám střelit nebo to nějak riskovat. Asi ho označím. Zkusím se tam nějak přikrást ještě odinut. Uvidíme, co nám ta hra udělá. Když ho zastřelím. A vítr máme dobrý, vypadá to, že bychom se tam mohli k ním takhle po tajmu dostat, až tadyhle možná, jo, tak to jsem právě zakřik. Too much hunting here recently. You should try your luck somewhere else. Let this spot cool down. To vám řeknu, že tohle je teda realisticky neskutečně. Too much hunting here recently. You should try your luck somewhere else. Let this spot cool down. Tak je budem stopovat tady po těch stopách. Ať si taky užijem trošku práci stopaře. Jo, a ten už se mě ztratil. Jak jsem ho měl označenýho, tak už teda označený není.
Tamhle se mě zdálo, že se mě jde zahalit posed a ten by se mě zrovna hodil. Jo, tamhle. Vítr fouká úplně ideální. Teď je otázka, jestli se k tomu posedu taky dostanu. No, vypadá to, že jsme se dostali na výhodnou střeleckou pozici. Já koukám, že ty samice jsou za nula. Ale tyjo, tenhle ten je nějaký. Jenomže střelit ho to bude trošku náročný. Je poměrně daleko. Jsem úplně jistý, kam mám mířit vlastně, čím mám mířit. A, zkusíme to, uvidíme. A, tak to jsme zasáhli teda, pěkně. That was close, but still off the mark. You need to practice your marksmanship to ensure a clean shot. A už asi na druhou ránu ho nedá. Tyjo, viděli jste to. Každopádně jsme ho zranili a my ho teďka budeme asi moc vystopovat a budeme ho asi muset dorazit, protože tak jak jsem ho, ta střela se tam divně nějak zasekla, spříčila nebo prostě v těch žebrech, tak si nejsem jistý, jestli teda jako někde pojde nebo vykrvácí nebo kdyby se mě hodil nějaký stopařský pes, který by mě pomohl toho jelena vystopovat. Aha. A teď jsem se ztratil. To vypadá. Je přestal krvácet, to bylo nějaký malý zranění jenom. Aha, ale ne. Už někde. Už někde je, ale kde? Teď jsem ztratil stopu a budu tady bloudit. No tak teda. Vypadá to, že někde sebou seknu, ale nevím, kde ho mám teda hledat, protože jsem ztratil stopu. Je mě vidějí už, to je jasný. I reckon this area is all hunted out for the day. The animals are cleared out. No, teda povím vám, že najít tady tu kořist, která mě tady někde v houští, tady by se mě fakt hodil ten nějaký stopař, nějaký pes, který by mě tu kořist pomohl najít. Tohle nevypadá moc dobře. You don't want to be caught flat-footed if you're suddenly upwind of the animals. Teda ale ta příroda je parádní. Too much hunting here recently. You should try your luck somewhere else. Let this spot cool down. Já se z toho zjevím. Já už tu krev nebo tu, já už ani netrefím, kde to tam bylo, tyjo.
Já již kouknu do mapy, není to tady někde označený. Aha. Takže žeby? Žeby doběh tak daleko? Ne, on je furt zraněný určitě, já se za ním honím, ale... se mi nějak nezdá. Panečku, to... No to mě je jasný, ale... měl by po pravé straně? Tady jsou stopy, ale nikde nevidím teda... že by tady byl nějaký zraněný. Nemám nějaký ukryt. Tak nevím, co znamená přímo ta značka tady. Když je ten jelen takhle v červeným s kapkou. Já myslel teda, že ho stopuju, že tady někde. A on už asi ale musel... musel přece to... musel někde spadnout, protože... já už mě ucítili. Musel spadnout, protože tady mě furt hlásí, že mám sebrat tu trofej a... teda nevím jak... to teda... co to tady je, tyjo? Já jsem blbej. Že ono to... ono to možná... říkám, já se s tou hrou furt učím, jo, jako já... já se vrátím zpátky tady, kde vím prostě, kde byla ta stopa. Ono to skoro vypadá, jako kdyby... no, jak si tam na mě to, za trup. Ale jen to vypadá, že... no, já jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, kurě. Já se taky se divím, že mě ty zvířata hnedka vidí a tady běhám jak... tak to tam je. To bude hala nějaká liška nebo vlk. A dlouhá. Ale lišky tady střílet teda nehodlám. No jo, liška bystrouška. Tak to ne, tu střílet nebudu. Lišky já mám rád. Ale těch zvířat se tady teda hemží, jejich to tady je plno a často člověk jim pomalu přijde až k nohám, tyjo, než si ho všimnou. Každopádně by mě zajímalo teda, kam zmizel ten jelen, kterýho jsem tady postřelil. Nejsem si úplně jistý, jestli vůbec jsem schopný ho ještě vystopovat. Tady je jasně vidět, že tady běžel. Tady je krev, který musel běžet. Ale zdá se mně, že on tam pak částečně ta krev někde zmizela. No, prosím, no.
Ježiš, já jsem ty stopy ztratil. Stay flexible on your approach. The wind could shift and make a shooting spot unusable. On tady furt něco říká do vysílačky a vůbec nevím co. Jo, před 120 minutama tudy běžel. Tyjo, oni se jdou napít, tyjo, abych se mohl tady schovat. Ale mě prostě vrtá hlavou, kam zmizel, tyjo. Tady prostě takový krvavý stopy. Jak mohl běžet? A už o mě ví. Já tady prostě ty stopy nenajdu. Prostě nevím. A jo, to je liška jak. Jak si to kráčí. Je má pěkný huňatý ocas, skoro jak moje Vixa. 3 hodiny do konce. Tak já nevím, tady člověče, co tady mám vyvádět. Tady teda bloudím a pořádně teda netuším, co mám vlastně za úkol. Tam bylo hledej a ulov, nebo něco v tom smyslu, tak jakože bych tady měl hledat a střílet v tom limitu časovým. To jsme na tom liščím tom, ne? To je tady těch 20% zas? To mě řekněte. A teď mě úplně není jasný, to vypadá, kdyby tady mě to upozorňovalo, že tam někde je. Já se s tou hrou asi nenaučím. Aha, tady jsou kapky krve taky. Teď teda vůbec nějak nerozumím tomu. Nerozumím tomu, jak mi to tady vlastně navádí. Vůbec to nějak nechápu. A zkusím vylíst tady na ten posed, protože tamhle vypadá to, že by se mohli přiblížit nějaká zvěř. No. Lišky, jo, ty tady běhají, ty se asi nebojejí mě, nebo já nevím. Jak si to kráčí. No, občas tady vždycky je toho stromu. Ještě by se měla ohlížet, lišky ty jsou strašně bystrý, to vím z vlastní zkušenosti, jak jsou ty lišky bystrý. Já si stejně jak vytahuju ten dalekohled, tak asi si dělám hluk. Vypadá, že se jdou napít, ale jak jsme na tom s větrem? Žerou k napajedlu. To
To je láň a druhá láň. A ta liška, tyjo, ta se nebojí prostě. A já ho zkusím střelit, tady taky z toho něco máme. Já jsem zákeřák. Střelím ho, tyjo, když chudák se jde napít. To jsem zvedavý. Přidejme jí smůle. Ty jméne. Headshots are a risky business. A shot to the vital organs of the body is always a safer, cleaner option. To snad není možný. Ach jo. Jsem ho střelil do hlavy, tyjo, a chudák, teďka bude někde po lese běhat, tyjo, s kulkou v hlavě. Tak, jdeme ho trošku vystupovat. Třeba budeme mít štěstí, větší štěstí, než při tom minulým, tyjo. On je ještě živej, ale to není možný. On žije ještě. Too much hunting here recently. You should try your luck somewhere else. Let this spot cool down. Asi ne, to asi neví. Ty jmenuje zase vedle jak ta jedle, ty. No, I don't expect you'll get another good shot here today. The local game needs some time to settle down. Já ho dostal, je to možný. Chudák to dostal do hlavy. A zas mám tady nějak minus 75 kredit, teď mi to není úplně jasný. Může by to bylo, že za každou trofej zaplatím nějakou částku? To mi teďka není úplně jasný, to bych byl rád, by mě někdo vysvětlil do komentářů, pokud to hrajete. Protože mi není úplně jasný, jak to tady je. Já jsem teď tadyhle. Já jsem koukal tady ty kapky krve nějaký. A to musím jít omrknout, protože... Oni se mi tam dělají značky asi, jak jsem to... Jak jsem je tady střelil, nebo já nevím teďka do té mapy, jak se mi to tady zapisuje. Já to vemu zpátky tam k těm stopám, tam by měl být furt ten jeden, kurňa, kterýho jsem trefil. A pokud mi to tady píše, že si mám vzít trofej, ale... Haha, už mám jeden náboj, ty. Dva, tak jo, mám dva, ne. To je tak na jeden ještě, na jeden úlovek. A tohle opravdu bude člověku asi chvilku trvat, než se naučí, jak na ně. My jsme zase u toho jezírka, tady přece ta stopa krvavá končila. No a už jsem se pak nedostal.
No, opravdu není úplně jasný, co tady... No, to je ono. Takže teď mi není jasný, jak to tady, jak tady mohl běžet a tady to... Nemůže být běžel na druhou stranu. A tam už jsou další, ale... Že se tady nedá úplně zalehnout, aby člověk nebyl tak vidět. No, to jsem tady u těch stop. Like all the game's been spooked around here. Time to move on. Zali roha. A tady už prostě ty stopy nejsou, to není možný. Tady jsem ho střelil, ne? A tak musel běžet. Jo, ono se mi to takhle přímo ukazuje, zaměřuje. Aha, a on běžel tam a pak už mi zmizel někde. To není jen tak. A tam u toho jezírka prostě nemám šanci ho najít. Tam... jestli přestal krvácet, nebo já nevím. Stay flexible on your approach. The wind could shift and make a shooting spot unusable. Vypadá to, že zbývá ještě hodina do konce téhleté části. Tady, že by běžel přes vodu. Si tam leží, tyjo. Vyběžel přes vodu přece, tak tady musí ty stopy někde. Jestli on to smyl. No, i to je možný, no, že to... je to ze sebe smyl. A prostě nemám šanci ho najít. Ach, jej. Tady prostě není šance, no. Ho nemůžu ho z toho najít. Tyjo, jedna liška, druhá liška, tady je lišek, tyjo. Tady je nějak moc těch zvířat, se mě zdá. Člověk, když jde tady u nás do lesa, tyjo, tak nezakopne oživý zvíře pomalu. Tak, mám ještě zkusit něco... něco trefit. Není mi úplně jasný... Proč tady to mě bliká červeně? Tady taky. To mě když tak napište do komentářů, pokud tuhle říkám hru hrajete, tak budu rád, když mě někdo vysvětlí, co tady vlastně v tomhle úkolu já mám vlastně dělat. Tady máme posed. Pěkný.
A kde je ten... Oni je bez tak hnedka uvidí, já mám takovou smůlu. To jsou dvě samice, ty střílet nebudu, to je blbost. Je to tamhle, to je asi pose. A tady teda nic nevidím, bohužel. No. Nejsem si teda vůbec jistý, co tady mám dělat. Aha, oni jsou tamhle. No je to možný, že by mě... Utek akorát čas, to je háj. Konečně se zadařilo a mám smůlu. Tyjo, já mám kredit, jsem v mínusu, jak je to možný. No, tohle jsem úplně nepochopil, tenhle ten úkol. Takže já si ještě zkusím téhle toho jednoho medvěda. Co tady píšou, kurva? Prohledej a lov, asi to dobře překládám. Každopádně ten úkol se nám nepoved. Tak zkusíme teda tohle. Tady mám střelit jednoho medvěda. Černýho medvěda. Tak uvidíme. Jo, ale toho nestřelím, protože on to je zamčený. Tak nic. To je bof. To je lotel zamčený. Takže já budu stejně muset asi postupovat tadyhle přes tyhle ty nejjednodušší. Asi nám nic jiného nezbývá, než to projít přes ty nejjednodušší. Nejjednodušší úkoly. Tak, máme tady někde... Není úplně jasný ty procenta teda. A i králíci tady běhají. Já mám nějaký tušení, že tady jsem ale začínal úplně ten tutoriál, že jo? Jaký podobný místo.
Vítr by foukal docela dobrý, ale jak se mám dostat, tyjo? On se pase zadkem ke mně. Kdyby tady byla sama. Ne, tadyhle. Taky ne. Kdyby tady byly jenom dvě laně, to se mně nezdá. Určitě někde bude nějaký jelen, to... Jak by mohl být, jestli tady teda vůbec je. Ach, zkusíme asi vystřelit tady. Když teda nevím, co... Co mě toto? Nás bude úplně vedle. Jsem to chtěl zkusit do hlavy. Pozdě. Aj. Začínám si uvědomovat, že tahle ta hra bude asi nad moje síly. Tak, já se nacházím tady a... Si tadyhle to, jak to je takový obtažený bílé, si to znázorňuje, že tam momentálně jsou. No, to zkusím omrknout. Ale vlastně vidíte, že tohleto je opravdu výzva. Tyhle ty hry a... Chtěl bych vidět ty hráče, co jsou zvyklí na střílečky, jak by si tady poradili s tímhletím. Je, králíčci. No, ty střílet nebudu přece. No jo, jsou tam, fakt jo. Už tam je vidět nějaký... Nějaký zvuky, že tam se o tam tať linou. Jenže jak se mám dostat, tyjo, k tomu posedu, aniž oni by mě spatřili? To je strašně těžký. Já teda samozřejmě střílet nemusím z posedu, ale... Ale tak pak nechápu ty posedy, proč by tady byly, že jo? Watch the wind. You don't want to be caught flat-footed if you're suddenly upwind of the animals. To už víme, že se nám... Tak to zkusíme znovu. Počkáme si, až si posadí. Někde pozastaví. Jo, on se mě zrovna schová za strom. Hmm.
Zás bude do čelisti a zase to... Já mu tu... Je, do krku. That was close, but still off the mark. You need to practice your marksmanship. To už je na mě moc rychlej. Pozdě. Ale dostal to, dostal a je tam krev. Takže... Aby ho teoreticky mohl vystopovat, jenomže tohle to nebyla žádná rána, že jo? To je... Ten dostal akorát do krve. A někde běžel tady tím směrem, jenomže já než ho vystopuju, tak... Bude v tahu někde. Tady jasně, že tady potom krvácet dlouho nebude. Že to tady nepíše, kolik metrů je k té kořisti. A ten bude tady teďka schovaný. Tak teda, tohle musel dostat. That's a shame. Sloppy shooting and painful too. Next time wait till your target stops and make sure your target. Ale rychle využít toho bugu. Aby jsme vůbec něco tady dostali, tyjo. Ty vede, ale já to fustřílím vedle, tyjo. That's a shame. Sloppy shooting and painful too. Next time wait till your target stops and make sure your target. No jo, a já jsem bez munice a co mám dělat teď, že? bože můj. Aha. Teď teda někde vykrvácel asi. No teda, dostat ho takhle na tolik ran, od teda... Až tady je. No, zas minus 75. Tomu fakt nerozumím, tomuhle z tomu. No ale splněno aspoň. Dobře, no tak jo, no. Tak to vypadá, že jsme to nakonec nějak zvládli. Ale tohle to mi prostě není jasný, tohle to, co tady mám dělat. Otevřený, to je jasný. No. Každopádně, viděli jste, že hrát tuhletu hru není vůbec snadný. Já to tady asi ukončím, protože to je opravdu hodně náročný. Každopádně určitě, pokud vás tohleta tématika zajímá, tak si tuhletu hru zkuste sehnat, pořiďte si. Za těch 30 euro to asi není tolik. Dá se krásně sehnat na tom Steamu. Takže zkuste si to, uvidíte, jestli by vás to bavilo. Já to tady pro tentokrát ukončím a u příštího videa se zase budu těšit, že se tady sejdeme všichni v hojným počtu. Uvidím, co příště budu točit, pravděpodobně si tady mimo ty videa zkusím ještě něco projít sám, splnit si nějaký úkoly. A až tomu pořádně přijdu na kloub zase, tak budu o něco chytřejší a už tady se nebudu takhle plašit jako teďka, protože to je tragédie. Já bych se prostě jako lovec neuživil, to je jasný. Takže ještě jednou díky a mějte se hezky. Čau.